a je pro nás velmi významná i z toho pohledu, že si na nás udělal čas a ten čas je asi učitel nás všechno, nemusím o tom asi moc mluvit, že si na nás našel čas pan ministr inženýr Marian Jurečka, velmi ho tady tímto mezi námi vítám a skutečně jsem rád, že si ten čas na nás udělal. Pokusíme se co nejvíce využít právě času pana ministra, abyste měli možnost případně s tím pobesedovat, tak jak jsme to avizovali, aby ten čas na to byl co nejvíce vymezen. Mezi námi přivítal pana senátora inženýra Šilara, pana viceprezidenta agrární komory, pana inženýra Leoše Říhu, a samozřejmě pana docenta Jiřího Hostára jako zástupce univerzity v Brně. Nebudu dále zdržovat, pak vám ještě řeknu něco maličko k programu, ale teďka bych jenom na chviličku předal slovo prvnímu jednateli a spoluzakladateli Agrokonzulty Žamberk, panu inženýru Janu Šedovi, protože tedy v letošním roce naše společnost slaví 25. výročí založení. Dobrý den, dovolte, abych vás taky pozdravil, se koukám po sále. Mnoho tváří už nepoznávám, protože víc než 5 let, nebo před 5 lety jsem ukončil svoji aktivní činnost ve společnosti. Byl jsem ten, který s panem inženýrem Mikiskou, který ho tady taky někde vidím, tamhle u kamery, v 90. roce začal privatizovat bývalý útvar, koordinační útvar odborných služeb, to 90% těch, co tady sedí, asi už víc neříká. Prosím stávajícího jednatele pana Jana Šedu k krátkému přivítacímu povídání. Dobrý den, já vás také zdravím. Já bych ještě připomenul jednu věc. Tady firmu zakládalo v podstatě celkem 6 společníků a těch 6 lidí tady spolu vydrželo celých těch 25 let, takže poděkování patří jim za tu stabilitu, kterou té firmě přinesli. Protože... Takže dávám slovo panu ministrovi. Děkuji. Dobré odpoledne, milé kolegyně, vážení kolegové. Jsem přiznám, že mě se někde začíná blbě hovořit, protože tady je jako uvolněná atmosféra, trošku taková intimní, a teď já tady mám přijít a začít mluvit o té situaci v zemědělství, tak jako není mě to úplně jako příjemný, ale pokusím se o toto podat nějakou pro vás přijatelnou vás na zajímavou formu a hlavně ty informace, že doufám, že budou bezkrze v závěru pozitivní. Já se pokusím omezit na to vlastně ty podstatné věci. Jednak blíží se období 3 let, co na rezortu působím, mám tu čest tam pracovat, tak já bych jenom chtěl říct, že vlastně od začátku to naše snažení se orientovalo na několik základních priorit. Za prvé, opravdu to zemědělství ukončí ten systém, že ten stát tady rozdává evropské a národní prostředky a moc se neptá, co se za to v tom terénu děje. Teď myslím ty podmínky, které tady byly nastaveny bez zatížení dobytčí jednotkou, kdy tady zemědělci mohli v pohodě mulčovat, lidi, kteří tady z vás, kteří tady většina, dělali nějakou přidanou hodnotu, ať v rámci rostlinky nebo v rámci živočišné výroby, kterou tu živočišnou výrobu drželi v dobách ekonomických ztrát. Tak jsem prostě přišel a řekli jsme, a to byl ten můj cíl na začátku, pojďme to zacílit, aby za prvé jsme podporovali to, že ten zemědělec opravdu dělá přidanou hodnotu, dělá živočišnou výrobu, že se stará o tu krajinu, rozpéčí řádného hospodáře, že vytváří pracovní místa nebo je minimálně zachovává a nedochází k jejich úbytku. Takže proto se rozeběhl celý ten proces nastavení citlivých komodit, zatížení elefánček, zpřísnění podmínek v rámci některých managementů, které samozřejmě způsobují nějaké administrativní komplikace a chtěli jsme vykročit tímto způsobem. Věřím, že ten směr je správný, samozřejmě vždycky o těch technických detailech je prostor diskutovat. Já jsem přesvědčen, že i my, jako ministerstvo, ZIF, máme samozřejmě co zjednodušovat, máme co vylepšovat, o tom se můžeme potom bavit samozřejmě v diskuzi. A to byla ta první premisa na začátku. Ty další priority, které jsme si vytýčili, jsme řekli, chceme zvýšit potravinovou soběstačnost, chceme, aby tenhle stát opravdu využil ten potenciál, kdy my s promnutím jako patlí na hlavu dovážíme vepřové maso, drůbeží, ovoce, zeleninu, vejce, co umíme vyrobit, za loňský rok za 32 miliard korun. Přidané hodnoty, kterou jsme nechali vyrobit někde jinde. Takže rozhodli jsme se jít to cestou podporovat zemědělce, potravináře, aby investovali, rozšiřovali to své zpracování, ale samozřejmě je potřeba taky řešit tu koncovku ve vztahu k tomu zákazníkovi a tu situaci v malou obchodu.
Tady musím říct, že jdeme tou cestou české potraviny, aby spotřebitel věděl, co je opravdu původem z České republiky, co tady bylo vyrobeno z našich surovin, proto česká potravina od 1. ledna bude platit, bude kontrolovatelná. Snažím se ho řešit na evropské úrovni, a se nám konečně asi po 8 letech diskuzí, které se vedly, jsme společně se Slovákama dokopali, to říkám zcela přesně tak, jak to teď zaznělo, eurokomisaře Hogana po roce k tomu, aby předložil zprávu, jaký jsou vztahy mezi odběrateli a dodavateli v obchodním řetězci u potravin. A z toho jasně teďka vyplynulo, co řekl minulý den na radě, že opravdu ty vztahy nejsou v pořádku a je potřeba hledat legislativní řešení na úrovni celé Evropské unie. A ty poslední priority, ty hlavní, které nám zůstávají, je způsob hospodaření na zemědělské půdě, ochrana zemědělského půdního fondu, ochrana půdy před erozí a větší zadržení vody v krajině. Největší krizi v sektoru živočišné výroby od vzniku samostatné České republiky. Ten pokles cen od roku 2014, kdy to mléko bylo v průměru za 9,37, nejvyšší cena od roku 2014, do letošního července je minus 29%. Když jsem slíbil, že uděláme maximum pro to, aby nikdo na konci letošního roku ze zemědělců, kteří umí tu svoji živočišnou výrobu alespoň na průměrné hodnotě a lepší, nekončil ve ztrátách, nekončil v červených číslech. Já vám všem chci tady poděkovat firmě Agrokonzulta, protože já jsem vlastně 8 let dělal v podobných firmách, podobné věci, které tady byly prezentovány u těch vašich zaměstnanců na těch fotkách. Já jsem byl u firmy Lutron, 3 roky u firmy Agro 2000, takže tyhle věci, distribuce, poradenství, tak to mám zatím docela dost pod kůži. Takže já děkuji za to, že tady taková firma je, která se umí slušně. Děkuji za to, že zemědělci obchodujete s firmou, která má jasné vlastníky, jasný kapitál a tak dále, protože já vždycky říkám i zemědělcům, víte, vy za mnou chodíte a každý říká, ministře, ať kupují ty české potraviny, klikni na státní veterinární správu, na SZPI, ať skočí na ty řetězce, ať tady zarazíme ty dovozy, všechno. Super, jo, my v této věcech se snažíme aktivní, ale já potom říkám zemědělcům, když přijdu k vám na dvůr, tak co tam je za techniku, teď se omlouvám. Co máte za firmy, které vám dělají výživu? A takhle bychom mohli jít. Já říkám, tak jestli vy po mně nechcete, abych já pil tu vodu a vypijete trošku to víno. Takže já trošku říkám, zamysleme se nad tím, kde utrácíme peníze a kam jdou. No to v tom příspěvku taky zaznělo. Každopádně děkuji za vaši práci, ještě jednou děkuji za tu trpělivost vám všem a přeji, ať se vám daří, ať nás čekají o něco lepší časy zemědělství. I ta cena mléka se odráží ode dna. Nejvyšší cena mléka, teď jsme to zveřejňovali, průměrná je dokonce i přes 8 průměrná. Nejvyšší to doplatí mlíkárně je přes kolem 8 korun. Takže ono jako věřím tomu, že začíná svítat na lepší časy. Děkuji moc. Se věnuje americkým country a westernovým tancům a za svoji historii absolvoval velké množství vystoupení na festivalech, rodejích v České republice i v Polsku. Za zmínku určitě. Dále bych vám ještě kalobevně určitě rád řekl, že Alabama má ještě svoji odnož, Western klub Alabama. Konzulta nás dlouhodobě podporuje a spolupracuje s námi. Takže děkujeme za pozvání. Teď už je pro vás připraveno vystoupení v krátký průřez westernovými a country tanci od jejich původních verzí až po současnost.